Myslím si, že divadlo má provokovat a přijde mi skvělý, když někdo odejde z divadla. Tak protože, já jsem v divadle na Vinohradech v angažmá, takže tam to občas zažíváme, že? No, mně přijde výborný, když to divadlo probouzí tak silný emoce, že ty lidi buď jsou úplně nasraný z toho, takže píšou řediteli, že už by to tam nikdy nemělo být. Máme. No ale vlastně v mnohým má pravdu a myslím si, že ale stejnou věc jde říct jako kultivovaně rozumím. A zase oslovíš tím jako jiný publikum. No. Rozumím. Tak prostě mě vždycky vyobliší říkat ty věci jako opatrně a mezi řádky třeba. Ale mám nesmírně rád, že to v divadle je, protože vidíš, jak lidi v těch divadlech jsou naladěný na úplně jiný žánr, než lidi v těch kinech. Že prostě oni si sednou jako do toho divadelního jiné křesla, že v divadlech tomu říká křeslo, většinou je to docela nepohodlný, jako nějaký sedadlo. A visí ti na rtech, jako, a hledají každou narážku prostě a každý jemný jako náznak a čtou mezi řádky a smějou se těm jemným vtipům, jako, a je to super, jako, je to hrozně vzájemný zážitek s tím publikem. Jo.